mi to hrozně pomalu, kámo. Ty se klidně protáhneš, vole. Jasně. Přemýšlím o tom, jak tě odsud dostat. Hovno, vole, naser si. Není to zas tak špatný, že jsi tady. Možná to bude produktivní. Co chceš? Máš narozeniny, ne? Přece jako každý rok. Můžeš si něco přát? Chci ven. Fajn. Tak jdeme. Doktorko Frejová, tohle je plýtvání našimi daněmi. Ale když nám platí tak málo, můžeme jednou udělat dobrý skutek. Pěkný tričko. Kam vůbec jedeme? Buď sticha, ty tam vzadu. Co se děje? Neslyšíme o tobě nic dobrýho. Paktuješ se s vízlama a o svý kámoše se nestaráš. Zasranej bled. Hele, to, že nějaký zatracený parchant vykládá, že už nejsem tvůj kámoš, ještě neznamená, že tomu máš věřit. Vyjdi ven a pak uvidíme, jestli seš náš kámoš anebo Krysa. Já teď seženu bouchačku a pak půjdeme na betl a odděláme Spirita. Ať s tebou nebo bez tebe. Ne, to neuděláte. To udělám já. A ty odneseš tuhle kazetu na adresu, co je na ní. Jasný? Vinný? Vinný? To je moje věc. Jasný? Jasný.